Pondělí 12. června se v multifunkčním centru uskutečnilo čtvrté zasedání zastupitelstva města Hlinska. Čtvrté zasedání zastupitelstva města Hlinska svolené starostou města Miroslavem Krčilem bylo zahájeno v 17 hodin. Následovaly kontrola zápisu ze třetího zasedání, schválení programu zasedání zastupitelstva a zpráva o činnosti rady města Hlinska. Poté se zastupitelé věnovali zápisu kontrolního výboru, zápisu finančního výboru, účetní závěrce města Hlinska za rok 2022. Další v pořadí byly návrh závěrečného účtu města za rok 2022, rozpočtová opatření k 22. květnu 2023 a hospodaření s majetkem města. Následovala obecně závazná vyhláška o místním poplatku za užívání veřejného prostranství a poté zastupitelé přišli k dodatku číslo 1 ke zřizovacím listinám příspěvkových organizací a dodatku číslo 2 ke zřizovací listině Městského kulturního klubu Hlinečan. Další v pořadí byly veřejnoprávní smlouva o poskytnutí dotace na rok 2023, poskytnutí příspěvků z výtěžků loterií a jiných podobných her na registrované aktivní členy sportovních a tělovýchovných subjektů v roce 2023 a půjčky z Fondu rozvoje bydlení na rok 2023. Následovaly diskuze a závěr. Na kompletní záznam čtvrtého zasedání zastupitelstva města Hlinska se můžete podívat na obrazovkách kabelové televize Hlinsko od pondělí 12. června nebo je naleznete na webu ahp.cz, kde si je můžete z archivu kdykoliv přehrát.